Prázdný sál, nikdo nespívá, nikdo se nechce smát. Poslouchá jen paní Štáková, říká kluci hrajte dál. Mám chuť říct, mě to nebaví, co by pak bylo dál. Vyměním kytaru za kolo, kdo by pak špatně hrál. Řekni mi, Raďo, proč se máme pořád někam zavírat? Řekni nám, Zdeňo, proč nesmíme někde bláznům hrát? Mám pocit, že mi to usnete, na stropě je sýr. A to jste mi to ale sežrali, ten pán má pěkný knír. Řekni mi, Raďo, proč se máme pořád někam zavírat? Řekni nám, Zdeňo, proč nesmíme někde bláznům hrát? Protože máme málo nahrané, máme málo nahrané, máme málo nahrané, máme málo nahrané. Krize. Máme málo. Už jako kluci jsme chtěli hrát, ale neměli jsme pořádné nástroje. Začátky byly těžké, zkoušeli jsme, kde se dalo. Nic toho nás ale neodradilo. A i když nám rodiče říkali, že je to jenom kravál a ne hudba, přesto nás touha hrát hnala dál. Měli jsme stále málo nahrané. A do toho přišla neplánovaná pauza, která nás ale dala dohromady víc, než by někteří čekali. Také pochopení našich blízkých můžeme zase hrát jako dřív, dokonce ještě víc. Přesto musím říct, že i tak máme